Velmi mladý, velmi talentovaný, pilot i spolestkyně. A tím víte nikdo jiný než Vesna Kopáček a Pála Redlová. Takže Václav Kopáček i Pála Redlová. Letos jsou zpátky v mistrovství České republiky. Veno, ty máš s Bohem kouč řadu zkušeností, ať už lepších nebo horších. Letos to máš zatím velmi dobře rozjeté a vždycky, když všechno funguje, tak převádíš na rychlých zkouškách nejrychlejší časy a jsi takovým, řeknu, hlavním kandidátem nebo jedním z těch nejhlavnějších na vítězství, takže co nám tomu řekneš ty, jak vidíš ze svého pohledu? Tak odkušenosti tady to bylo, které nemáme, za tohle jsme tady jedno a toho jsme tady nedohnali, myslím, že dojdi, ale letos se toho byla těšíme, že tady jsou těšku, uvidíme, jak nám to podařilo napad a uvidíme, to budeme snažit těch některých tak. V současnosti na rampu nám výjíždí vybraní jezdci.